Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa. V dnešním videu tady zahrajeme Pig Paintball 2 a můžeme jít na to, protože to teď nedávno vyšlo, jak jsem se rozhodl, že to zahrajeme a to se mi tady z té zbraně líbí nejvíc. Rotačák, let's go. Já mám vybitou myš, teď mi to... Kámo, já jsem sem přepojit myš a nebudu hrát na kabelu. Počkejte. Tak, hotovo. Mám tu sice kancelářskou myš, to mi nevadí, jdeme na to. Jo, to se hraje v první osobě, aha, jo, to je můj teammate. Jo, to takhle střílíme, ok. Potom mám palet? Asi jo. Kámo, já jsem hrál jen jedničku. To jsem hrál asi jen jeden den. Ty, nejsme vůbec dobrý, hej, musíme něco ukázat. Nejsme žádný děti. Ale jdem na to teď, už musíme dát aspoň kill. Yes, první kill. Yes, první kill. Máme 400 coinů nebo euro, to tak vypadá. O, další kill, yes. Kámo, vidíte, já jsem nejlepší v téhle hře. Nejlepší, fakt. Jsem nejlepší. Jako. Kámo, akorát, že... Ne, jestli byl rotačák, jako... Ne, to byla dobrá zbraň. Kámo, jsem vyle. Ježíš, mě se to seklo. Jejda, nevadí. No, budem používat ten rotačák. Vidím, že si to můžeme i změnit, ale rotačák. Možná... OK. Kdo získal 5. kill streak. Kámo. Asi nejsem úplně tak dobrý, jak si myslím. Kámo, ne, mě to byla nějaká tureta. Dobrý, no. Tak jdem hrát. Já jdu na kancelářském, jo, aha, to je ta jejich tureta, to je musíme zničit. Tak, dobrý, máme z toho coiny. Kámo, ne, mě tam někdo zabil z prostředka. Já doufám, že se mi do konce videa stihne nabít moje hlavní myš. Nebudu muset hrát na tyhle kancelářky. Jako vážně. Oh. Tak, dobře. Ne, on tady někdo tam tu pálí. Uhníme. Yes, máme vysílačku, jaká ji rovnou aktivuju. Je, mě někdo zase zabil. Ale kámo, máme 1018 Eček. Tak to se ukaž. Ukaž se mi. Klasické, mě zabije tu. Proč jsem řekl tureta. To. Kamo! Já jsem teda nejlepší hráč. Ti říkám, nejlepší. A tam má modrá tureta. Kamo, já tu turetu ani netrefím. To jsem nevěděl teda. Yes, teď tu turetu tref. Ne, prostě já tu turetu ne. Prostě tureta mi nejde trefit, ale jsou tu ty zdi, který tu nějaký inteligentní člověk ona je tady ta tureta. Yes. Je po turetě. Zatím mě to víc baví než jednička. Je určitě lepší grafika a určitě je to prostě takový docela dobrý, musím uznat. Ta jednička je taková zastaralá, tady to je taková novější mi přijde. Ale tureta má asi... Jasně, další kámo. Ale náš červený, já jsem červený, jo jsem. Náš červený má nejvíc killstreak. To je asi nějaký tryhard. Kill, tady je tureta, ne už není. Hele, tam odtud po mě dopálí. Jasný, že on mě zabije z křoví. Až zemřu, tak změníme zbraň a zkusíme s jinou zbraní hrát. Jo. Ne, tak sorry, tak až po téhle smrti. Ježíš. Čau, Vojto. Kámo!
Tak. My si tu zbraň ani nevyzkoušíme. Tak vypadá. OK, dám si menu, dobrý. Tak zkusíme tady tu. Jo, to je asi dobrá namíření. Wow, tady na mě někdo pálí, počkat. Aha, on má rotačák. Tak se ukažte, oni všichni jsou zakempeni za tím rohem. Kámo, s touhle zbraní se úplně nic střídí. Zkusíme ještě tuhle. Ale nejlepší je minigun nebo rotač. Hele, možná tady to bude lepší, protože to taky rychle střílí. Což já mám rád, když rychle střílí. Já jsem si... Kámo, to není vůbec dobrý. Náš teammate furt vede jako v killstreaku. Jsi je dobrý. Mě teď bez tak někdo zabije ze zadu, jak to znám. Jasný, nějaká tureta. Kámo, já nejsem v tom dobrý a... Do toho se vám omluvám. Hele, tady někdo zabil mého teammate a pojď sem, ukaž se. Přijde mi to už jako... Je to dobrý, akorát mi to strašně připomíná Arsenal po boxu, který si můžeme klidně taky zahrát, pokud byste chtěli. Napište mi do komentářů, jaký mi nehry mám zase zahrát. A klidně to můžeme Kámo. Já jdu do toho minigunu asi. Máme... Kámo, tohle je asi to nejhorší. Ale tam má nějaký kočou, nebo... Jasný. Sniper mě odpal. Úplně normálka. Oh. Ne, kámo, co jsem to udělal? Já jsem mohl mít free kill. Jenom prostě Vojta idiot, to nezvládá. Tyhle náš teammate jede, teammate jeď. Tamhle něco je. No, tady můj teammate zemřel. To nechci. No jasný, nějaká tureta mě sejmula. Absolutně teď nevím odkud. OK. Se mi ukaž, ale tady nějaký typ. Jsem nějak dostanu. Ne, nesejmu ho. Já se dokouknu. Get more. Jo, zbraně, strikers. A my máme kolik? Aha, my si žádnou zbraň asi teď nekoupíme, když máme takhle málo coinů. A tamhle vzadu je někdo? Yes, kámo. Už tam kam střílí tureta, třeba někoho zasáhnu. Ne, někdo dronem. Tak to jo, hele, minuta do konce. Koště, tamhle odtud střílí. Kámo, já jsem blbej. Minutku máme do konce. Se mi vybíjí. Ne, mi se vybíjí počítač, to není vůbec dobrý. Já teď u sebe nemám nabíječku do háje. Nic, no. OK, tak já to asi budu muset ukončit. Ryb moje nabíječka. Ještě si zkusíme dát jeden kill. Se ukáž. Nevadí. No nic, tohle by bylo pro tohle video vše. Pokud chcete pokračování, tak se na to můžeme klidně vrhnout. Pokud uvidím, že na tohle video máme 5000 lajků, tak já si tu tak já nafarmím nějaký coiny a pak dáme opening. Je to jenom na vás. A